Čeho se na nás dopustili druzí, s tím už se nějak vyrovnáme. Horší je to s tím, čeho jsme se na sobě dopustili sami. Arik je prostě pryč. Když jsme se ráno probudili, tak jsme zjistili, že má zbalený všechny věci. Já jsem se tenkrát do tebe strašně zamiloval na těch horách. Ale úplně strašně, šíleně. Pojď se, Matějovi.